Megamysl je film, který jsem od chvíle, co jsem ho viděl poprvé, absolutně žral. Bohužel pro všechny lidi, co mají vkus, ho v kinech převálcoval velice podobný snímek Já padouch existuje nečekaně hodně těchto filmových dvojčat, třeba Mravenec Z a Brouci, White House Down a Olympus Has Fallen a reálně o tomhle tématu ještě určitě udělám celý video, protože je zajímavý, ale teď na tom tak moc nezáleží. Megamysl a Já padouch si nejsou tak podobný jako spoustu jiných filmů z téhle kategorie, ale v obou prostě sledujeme padoucha, ze kterého se stane kladěz a hotovo. Ani náhodou bych nechtěl naznačovat, že první Já padouch je špatný film nebo tak něco. Jenom je prostě trochu prvoplánovější. Celková zpráva není ani zdaleka tak dobře na domů nebo jak to říct a vtípky cílí na mladší diváky, i když ani zdaleka ne tak malé diváky jako Mimoni a další díly. Je jasný, že hromada rostomilých žlutých kokotů a dalších věcí dokázala prodat výrazně víc merče než tedy poskok a tak je jasný, proč Jápadouch rozjelo celou velkou franšízu, zatímco Mega Mysl skončil v propadlišti dějin. Se solidním kultem fandů, ale stejně je to trochu podobná situace, jaká nastala u Tangled a Frozen, kdy taky v soutěži popularity vyhrál film, který mi prostě připadá horší než ten druhý a tím horším filmem, myslím v tomhle případě, samozřejmě Frozen. Takže pokud chcete aspoň trošku napravit tyto křivdy, můžete jít na partnera kanálu Kinobox, odkaz v popisku, a ohodnotit všechny tyhle filmové dvojice tak, jak vy, nebo ideálně já, ne hlavně vy samozřejmě, považujete za správné. Protože na Kinoboxu se dají hodnotit filmy, můžete tam na ně taky koukat zdarma a měli byste si stáhnout jejich úžasnou aplikaci, která má notifikace o různých filmových novinkách na specifický film nebo seriály, který vás zajímají a kde taky můžete sledovat filmy zdarma, protože na Kinoboxu jsou filmy zdarma. Ano, skvělé. Dobrý. Pojďme se už teď ale podívat na absolutní genialitu Megamysla. Ten byl jako malý vyslán v malém unikovém modulu s umírající planety směrem k Zemi. Na stejnou planetu bylo v podobnou dobu vysláno i další dítě. Nebo spíš mimozemšťan hádám. Oba dopadli ve městě Metro City, ale Megamysl přistál ve věznici, kde si ho vězni prostě nechají, protože jim připadá rostomilej a sestra, jim to dovolí, protože je to prostě primárně komediální animák pro děcka, ok? Samozřejmě, že každý ví, že je to blbost a mohl by snadno dopadnout do rodiny nějakého zločince, který ho nutí krást, aby to bylo realističtější, ale tohle je vtipnější, jasný? To druhý dítě, budoucí hrdina města Metromen, přistane pro změnu umilující rodiny. To nám samozřejmě nastavuje první docela zajímavé téma a to sice geny versus výchova. O tomhle problému už bylo napsáno pěkných pár knih a vědeckých studií a mezi vědci existuje docela dlouhá debata. Hlavní roli v ní hrají pokusy na dvojčatech, který oddělili hned po narození. Výsledky jsou ale poměrně nejasné, protože ty dvojčata jsou si často podobný v nějakých věcech, ale rozdílný v nějakých věcech a to v čem jsou si podobný a v čem jsou rozdílný se reálně liší a občas jde o absolutní kraviny. Takže ve finále reálně nevíme, kolik procent lidského chování ovlivňuje výchova a kolik geny, ale je víceméně jisté, že obojí hraje nějakou roli. Megamysl je každopádně asi takový, jak byste čekali. Prostě ultimátní zmrt, zatímco Metroman je hrdina, který ho neustále zastavuje od toho, aby ovládl město. Máme tu teda v podstatě Supermana a Lexe Lutora. Megamysl nemá obří sílu, schopnost létat nebo laserové oči jako Metroman, ale svou obrovskou geniální hlavu, se kterou se snaží tvořit vynálezy, kterými by mohl Metromena porazit. Jednoduchý koncept, který byl samozřejmě dost blbnutí Koumán v komiksech. To ale samozřejmě není ten hlavní děj. Metroman je totiž už hrdinstvím znuděný a rozhodne se, že Megamysla nechá zvítězit, když předstírá, že jeho schopnosti omezuje měď. Což je vtipná paralela na Supermana, který mu nefungoval ten jeho X-ray zrak přes olovo, aspoň v těch prvních komiksech teda. Film se v zásadě ptá, co by se stalo, kdyby záporák vyhrál, což taky není nějak extrémně netradiční téma. No a náš modrásek je po vítězství chvíli spokojený, ale pak mu dojde, že jeho život najednou nedává smysl, protože přišel o nejdůležitější cíl. To je v zásadě takzvaná arrival fallacy. Nevím, jak je to česky. Zdokumentovaný je, v který způsobuje, že když dosáhnete nějakého velkého cíle, můžete upadnout do deprese, protože ztratíte váš hlavní důvod pro nějaké snažení. Podle všeho se nejčastěji objevuje u sportovců, kteří vyhrají olympijské hry. Samozřejmě, že to je jedna z těch věcí, u kterých si řeknete, wow, to jsou ale problémy, jsem tak úspěšný, že nevím, co bych dělal. Ano, zní to tak, ale to nic nemění na tom, že je to reálný psychologií zdokumentovaný problém, kterému lidé čelí a teď o něm víte a můžete se připravit na to, že až jednou budete úspěšní, budete pořád v depresi. No nic. Nicméně i mimo tenhle poměrně zajímavý problém, film ukazuje, na něco možná ještě zajímavějšího v rámci vyprávění příběhů jako takových. Tím něčím je samozřejmě vztah mezi hrdinou a záporákem. V některých komiksech o Batmanovi se zkoumal vztah jeho a Jokera, v jiných se zase řešilo, že dokud nevznikl Batman, tak po godhemu nepobíhala taková hromada šílených zločinců v kostýmech a kombinace těchto dvou věcí se vlastně řeší v tomhle filmu. Vztah mezi hrdinou a záporákem je podle mě extrémně zajímavá věc a speciálně v komiksech sech jsme viděli, jak samotná přítomnost hrdiny může vést ke vzniku nových záporáků. Sakra, podívejte se třeba jenom na blbý MCU, kolik záporáků má pivku tady na tundu starku, že jo? No a tady máme tenhle příběh tak trochu otočený na ruby a přítomnost samotného záporáka způsobí vzestup hrdiny, což taky není něco, co bychom viděli pouze v tomhle filmu, ale není to až tak častá věc, ale každopádně taková ta ying-yang symbioza ve všem dobrém je něco zlého a ve všem něco dobrého a dobro vyvolá zlo, zlo vyvolá dobro a tak dál. Ano, není to extrémně netradiční téma, ale pořád je to zajímavý. No a tuhle myšlenku ve filmu poprvé slyšíme od reportérky Roxanne, jasné variace na Lois Lane, žáno, která je sdělí Megamyslovi po té, co se setkají v muzeu, kde na sebe náš modrý záporák vezme podobu muzejního kurátora, aby nebyl viděn ve svém zlovolném pyžamu. Megamyslovi to vnukne nápad na to, aby si prostě stvořil Nového hrdinu s pomocí Metromenovi DNA. Než to stihne udělat, Roxan najde jeho tajný úkryt, který je fakt špatně ukrytý. A Megamysl se opět musí proměnit na starého známého kurátora. Jedno vede k druhému, Megamysl bojuje sám se sebou, auto se chválí a je to vtipný. A Roxan se zmocní toho mutačního kvéru a o trochu přetahování pozdějc už super schopnosti náhodou dostává její kameraman hal. Megamysl mu nejdřív chce tyhle schopnosti odebrat, ale pak se rozhodne. Že to byl nejspíš osud, a nechá ho být novým hrdinou promění se na divného staříka, začne ho učit, jak využívat svoji novou sílu a tak. Nicméně Megamysl má v tu chvíli na práci i jiný věci. Kurátor se totiž Roxan docela zalíbil. No a je to obou strany. Ne teda ze strany kurátora, ten je nejspíš pořád dehydrovaná kostka, ale Roxan se pro změnu zalíbila i Megamyslovi. Jenomže, jak už to tak chodí, žádná lež nevydrží na furt. Aspoň teda ne ve filmu. A když se oba konečně dají pusu, Roxan aktivuje Megamyslovy hodinky, promění ho do normální podoby a to samozřejmě způsobí, že ho okamžitě pustí k vodě. A jak jsem teď recenzoval Šreky, tak jsem tam mluvil o tom, jak neuvěřitelně nesnáším tohle kliše, kdy se oba na konci prostě rozejdou kvůli víceméně debilnímu důvodu, jenže tohle je dobrý důvod. Megamysl by nikdy neměl šanci Roxan, kdyby nebyl proměněný na někoho jiného. A jo, no, tím pádem tahle romance by bez obří lži nemohla existovat a tahle obří lež logicky jednou praskne a logicky způsobí rozchod. Takže pokud je to tak dobře psaný jako tady, tak mi to nevadí, OK? Což potvrzuje klasické kliše ohledně kliše, že když je to udělaný dobře, tak to vlastně nikoho nesere. No nic. Náš modrásek se teda vrátí k plánu pobavit se bojováním s Halem. Jenomže zjišťuje, že Hal chtěl být hrdina jenom kvůli tomu, aby dostal Roxan do postele. Nebo tak něco, je to film pro mladší, takže aby jí mohl dát pusu, je to uprdele. Když zjistil, že i se superschopnost má je pořád lůzre jako kráva, tak se rozhodl, že bude taky záporák. Megamysl ho nakonec stejně donutí bojovat, ale trochu spanikaří, když zjistí, že Hal ho nechce jenom zavřít do cely, ale spíš zakopat hluboko pod zem. Nakonec se mu podaří utéct a dojde za Roxan, kterou přesvědčí, aby mu pomohla najít metromena, který se schovává v jejich staré škole. Teď hádám dobrá chvíle na probrání několika paralel mezi Metromenem, Halem a Megamyslem. Ale hlavně Metromenem a Megamyslem. Metromen tu jasně řekne, že mu nikdy nedošlo, že má na výběr. Prostě byl tím, čím město chtělo, aby byl, aniž by přemýšlel nad tím, čím by vlastně chtěl být. Vůh, to byla dlouhá věta. Megamysl byl vlastně ze stejného důvodu pro změnu zase záporák. A je super cool, že film tak nějak jako neodsuzuje Metromena za jeho rozhodnutí přes být superhrdinou, teda Roxan mu rozbije o hlavu hromadu věcí, ale film z něj prostě neudělá záporáka, nebo nám neřekne, že je to úplně největší smrt na světě, nebo něco podobného. Metroman je jenom člověk, který odešel z práce, která ho nenaplňovala. Hned na začátku, při jeho oslavách, vlastně můžeme i vidět, že nemá k obyvatelům Metro City takový vztah, jak by jeden od tak úctyhodného hrdiny čekal. Megamysl zase ve filmu několikrát jasně uká, že, že vlastně není nějak zlý, ale jenom ho baví bojovat s Metromenem. Sám řekne, že v únosech Roxan nebylo nic osobního a ani se mu nechce provádět, když ví, že Metromen nepřijde, ani neovládne celý město, jak původně plánoval. A taky vlastně vidíme, jak moc je ochotný být hodný, protože stačí, aby mu jeden člověk, na kterému mu tak nějak záleží, řekl, že s městem je něco špatně, on to napraví. Tím myslím Roxan. A to, jak on uklidí vlastně všechny odpadky kvůli ní, že jo. Ale proč to vlastně vysvětlu? Doslova si vytvoří novýho kladěse, aby měl proti komu bojovat. To mluví za vše, ne? A je vidět, že sám vlastně ani nechce vyhrát. Pořád opakuje, že za práci nevyhrávají, nedostanou holku nic. Akorát se pořád vrací s novými plány, což je podle všeho jeho nejlepší vlastnost. Metroman a Megamind jsou prostě víceméně jasné dvě strany téže mince. Haly oproti tomu něco trošku jiného. Je to takový ten typický nice guy ve klobouku Fedora který ho znáte z různých memes. Reálně se chce stát superhrdinou jenom kvůli tomu, aby dostal holku a když ji nedostane, okamžitě se obrátí ke zločinu, protože bejt hrdina je moc práce. Jeho dějová linka je jednak extrémně předvídavá, jakože předvídala celý ten vzestup incelů a nice guys reddit a tak podobně, protože Hal je doslova parodie na jednoho z těchto lidí, což ho dělá relevantním i v dnešní době, absolutně úžasné. Klíčová věc na Halovi je, že neustále Stále jenom reaguje na ostatní a nesnaží se podívat na to, co by reálně chtěl sám. Nemá motivaci jít za nějakým vlastním cílem, nesnaží se nějakým způsobem změnit to, kde momentálně je, žádným proaktivním způsobem. Když trénuje na superhrdinu, chce jenom uznání od svého nového vesmírného taťky, což je připomínám Megamind v převleku. A když ho odmítne Roxanne, tak se chce spojit s Megamyslem, a když ho odmítne Megamysl, tak chce ovládnout Metro City, což byl původně Megamyslu v cíl, takže vlastně jenom krade cíl někoho, kdo ho právě teď nasral, že jo. Nikdy nevymyslí žádnou vlastní věc a jenom reaguje na to, jak se k němu chovají ostatní, což je přesně to, co až doteď dělal Metroman i Megamysl. Takže hal je prostě perfektní záporák pro tenhle ten film. A celý to teda končí tím, že Megamysl se nechá zavřít do vězení, což je reálně pro mě možná už trochu zbytečně moc, ale chápu, že film se fakt snaží lidem ukázat, jak moc se Megamysl považuje za nenapravitelného padoucha, který nemá žádný nárok na štěstí a jediný způsob, jak by vůbec mohl napravit škody, který už napáchali, je, že se prostě klidí někam do prdele. Tam naštěstí uvidí, že Roxanne je v nebezpečí, takže zdrhá a poráží tady Tight a stává se pro všechny definitivně hrdinou. -da -da -da, happy end. Charakterový vývoj hlavní postavy na konci mi připadá extrémně super cool. Megamysl se tu promění na Metromena, nejen aby vyděsil Titana, ale taky proto, že nevěří tomu, že by reálně mohl být dobrý. Nevěří tomu, že by město mohlo chtít zachránit od něj, že by ho mohlo přijmout a tak dál. Až Roxan změní jeho podobu, aby se ukázalo, kdo tu vlastně s parouchem bojoval, protože Megamysl by to sám neudělal. A na konci taky vidíme, jak je Megamysl ve stresu, když se kolem něj začnou kupit lidi a začne mířit kverem a tak dál. Megamysl Myslel si prostě nejdřív uvědomil, že by ho mohl mít rád jeden člověk, a tenhle člověk ho následně vytáhl z ulity a ukázal mu, že ho mohou mít rádi i další. Pokud teda bude reálně sám sebou a ne zlou verzí sám sebe, kterou mu všichni celý život vnucovali. A ano, všechna tahle témata by se možná dala skoro až zredukovat na klasický následuj svoje sny, nehledě na to, co ti ostatní říkají. Ale tenhle film se fakt snaží říct spíš, měli byste najít a dělat něco, co vám přináší štěstí. A neměli byste se snažit být jen tím co vám všichni říkají, abyste byli. Měli byste si najít něco svýho a ignorovat všechny snahy vašeho okolí z vás vytvořit člověka, který ho z vás chtějí mít. Což je podle mě prostě výrazně dospělejší a lepší verze toho klasického poučení od Disneyho. Buďme úplně upřímní, Megamind není nějaké extrémně inovativní veledílo, které by vyprávělo o věcech, který nikdo nikdy neproskoumal. Ale reálně to říká jinou formou a do větší hloubky než většina ostatní filmů, aspoň podle mě. Tak trochu chápu, že ho pár kritiků odsoudilo jako hromadu kliše, ale proč to kurva neudělalo stejným množství lidí i si jápadou chemi nejde do hlavy? Megamysl je podle mě prostě super záležitost se skvělým humorem, rokovým soundtrackem, který se skvěle hodí ke všem záporákům vždycky a já miluju rok, takže to je moje slabost prostě. Dabéři v originálu jsou geniálně vybraný, Will Ferrell je absolutně skvělý, speciálně jako Megamysl. A jo no, reálně, ano, název videa určitě Přehání, nevím, jak se to bude jmenovat, a bude to něco extremistického, že jo, Megamysl, absolutně geniální masterpiece, nebo něco takového. Hej, je to vaše chyba, že neklikáte na videa, který se měnou normálně jasný. No nic, už jenom blábolím, takže díky moc vám všem za sledování. Nezapomeňte, že v popisku najdete Alzu, kde můžete koupit všechny dárky. Kinobox, který prostě tam je a je to partner kanálu. A samozřejmě taky lajkujte tohle to video, odebírejte tenhle ten kanál, případně uh, komentáře, pište, to se s nima dělá. Ano. A díky. Mějte se a někdy příště.